Tak vás vítám u nové série, hrajeme tady Battle Block, je to jasno pechy. A my už jsme trošku tuhle tu hráli dřív, a tak zkusíme si projet znova a pokud možno se sbírat všechny blbosti. Tak. Jak se to hraje? No nevím. Jo. Au. Jak se brečí? Kvěčkem. Čím? Kvěčkem. Tak jo, tohle je ono. Budeme ty kučky. Tak, chapter 1. Tak, budu to zase hrát do nekonečna jako Dead Island, který bychom taky už si mohli trošku zahrát. A... takže vám to mám zkouškovat a tak dále. Už to znáte. No se opakování, ty vole. Jo. Jo. Musíš sobě. Pak. Jo. Chceš mi tam pomoct. Jak kurva? V. Jo, jasně. Tady nechali někde. Ne, no. Ale tohle ještě moc jednoduchý hlavně. No, dobrý. No, dobrý. Tohle si nějak... Počkej. Tamhle se dá jít. Tak. The fuck? Klubko tam. No sem, musíš to zase zastat. No, to měl být všechno. Bombo. Jasně, vole, tam je.
Jesus, tohle je prostě. Ježiš, tak já ujím. Tintin. Very good, moving on.